Vítejte zpátky na mém kanále. Než se pustíme do dnešního videa, zkontrolujte, jestli jste dali like a odběr. A teď můžeme jít na video. Já to nechci říkat, protože by to znělo, že se chlubím. A to nechcete, a já taky, já taky. Přestaneš streamovat. Jo, souhlasím. Takže lidi, vítám vás u tohohle vlogu, trošičku netradičně. Tady s taškou s nákupem. Šel jsem se nakoupit nějaké chalky, víš co, na to natáčení budeme tam přece jenom 8 hodin, takže... Tak no, ozvu se vám, až budu na cestě, že jo. Cheers. Všechno vydřeli si poctivě a od píky. Dneska nosím Gucci manžetové knoflíky. Nežiju jak průměrný Čech, nejím knedlíky. Ti rapeři jsou moje děti jak přes kopírku. Vyšku bávej s náma, lehneš si na nosítka. Mám sexy holku jako kdyby přímo z přehlídky. Ti týpci jsou stále brouga bez vyhlídek. Nesvádějte to na štěstí jako 4lístek. Izba na 30. poschodí, v okne celé město. Popíjám šampus, chillujem. Teďka si udělám rychle portrétičku. Pardon, žup ho tam, sotva udělá předklon. Přišel do hry s autoritou jako Lebron. Neprůstřelný místo kůže, já mám teflon. Až tu budeš, tak mi napiš, prosím nezvon. Tohle AR postará se čistý vzduch. Kopem do dveří, nedělám ťuky ťuk. Já jsem šéf, ty stále čekáš na svou mzdu. Čego lidi, dívejte, jako jsem tady potkal. Ty vole, dejte like, comment, subscribe, sdílejte to, zvoneček hlavně. Je to tak, jsme tady na natáčení Sergejového klipu a chci se tě zeptat, co zrovna ty tady děláš. Ale měli jsme tu scénu, kde byli potřeba klauni. To velice nevhodné ode mě říkat něco takového. Sice je to pravda, ale nevhodná. Ne, Lásko, počkej, já to tak... Takže, když jsem vyhlášený ostravský klam, tak jsem byl pozván a dělám tady nějaký pohyby a dělám, že mám rytmus nějaký, asi tak. Prostě kokota ze sebe tady dělám jako vždycky. Jako. Dobře, tak jo, děkuju moc. Lidi, 1000 odběratelů do příštího týdne jinak. Máš kanál. a A to nechcete, a já taky, A já ty taky. přestaneš streamovat, Jo, Marty. souhlasím. Píčo, za to můžeš ty debile! Jakoby nestačilo, že ses narodil, že ti rodiče dali tak přiteplený jméno jako Dominik, vole, ty mě musíš ještě srát. Píšu tak.
Já to nechci říkat, protože by to znělo, že se chlubím. Hej, ten řetěz stál 4 roky jsem šetřil. To na tom videu vypadá úplně z dálky, ale ten... Ale tak je to... Právě stříhám tohle video a my vám chtěl říct, že v popisku máte moje všechny sociální sítě, tak mi tam začít sledovat. Pater 1OSS a teď se můžeme jít dívat na Magora, který začal driftovat a horžovat lidi. Ty píčo, to byl close jak si. Stojíme, zastavit. Čus lidi, vítám vás na závěru videa. Mám tady pro vás soutěž o tyhle 2 lístky, které jste viděli teďka v Sergejovém klipu, anebo v tomhle videu. Jeden z nich je vlastnoručně podepsaný Sergejem, můžete se podívat. A jak se zapojíte do soutěže, podívejte se do popisku videa, máte tam přesné instrukce. A chtěl bych vám i tak celkově poděkovat za to, že jste sledovali tohle video. Tohle video je moje první na tomhle kanále, takže to je luxus, víš co? Doufám, že to není poslední video. Pojedeme teďka těžké bomby, prostě jak Karel Vemola. Bám, víš co? Píčo, prostě chápeš. Prostě raketa, víš co, takže děkuju moc, mějte se hezky. Pardon, čup ho tam, sotva udělá předklon. Přišel do hry s autoritou jako Lebron. Neprůstřelný místo kůže, já mám teflon. Až tu budeš, tak mi napiš.